prášek. Technicky. Tady na, přišli na návštěvu. O, vypšový hodin. Jídelná. Trošku tma. Koho tam nevidíme? Vojto, co si dáváš za jídlo? Tam ještě je celý stůl naše. Pak si dám zabíjačkovou, jo. Poárek si dám. A to není blbý nápad, zabíjačkovou. A pak buď to budu mít šefírská gulášová. Zvinice, brambory a zjede. Položíme závod na kontrolní opatrovku, co bude to masovné vzadu. Tam je tma, vidíš? Zelen, normální smíze. Co? Mám pivo a vár. Má ženská, tyhle, ty jo. Říkal, že chlapi ví, co mi ráje. No, jsou zhladný, jo. Po tolika porodech, víš? Zkusím, že ženský život víc je let. Pivo, vypšové vody, obrázek mám. Ahoj, na zdraví. Sergej nás se odveze. Ty má tady někdo buď, jo? No už fot, ne? Už pojď. Ty to točíš. Já jsem to točil. To máme růst do těch, ne? Zase. Zase, jo. Ještě budem cíkat. A důl do bezvědomí.